Východočeská Chrudim se opět stává centrem tanečního sportu. Důvodem je otevření její nově zrekonstruované Sokolovny, která 30. března hostila 4. regionální kolo Czech Dance Tour 2025. Poslední březnová neděle přinesla hodně radosti a řadu extrémních výkonů. Dnes se nacházíme v Chrudimi na 4. regionálním kole Czech Dance Tour. Dnes nás čeká spousta tance, skvělé energie. Tak pojďme společně roztančit Česko. Chci se zeptat, co vy a tréma, jak jste na tom před vystoupením? Jste nervózní, nebo máte pohodu, klid, chill? Já jsem nervózní. No tak záleží, jako kdo proti nám jde, no ale spíš ta tréma. Já ano, moc. A jak se to projevuje? Neumím se vyjadřovat. No, tak já mám teď pocit, že nic nevím. Jo, že tam přijdu a nevím nic. Jo, ale jakože dá se to zvládnout, že jo, když vstoupíte na tu stage, tak je to jako v pohodě už, tak se to jako dá. Vždycky pár jako sekund předtím, než nastoupím, tak už to zmizí. Ježiš, já hrozně. Je to takový, že jsme nervózní, aby se všechno povedlo a nic se nepokazilo, takže já určitě. A opadne, když už jste na té taneční ploše, nebo to přetrvává celou dobu? Celou dobu, většinou, no. Když tam jako pak už začne ta hudba, tak už jsem taková víc uvolnější a užiju si to a už ta tréma opadne. Já asi, když se zapne hudba, tak to pomalu opadá. Ale dokud to nemám odtančený, tak trochu tréma je. Já to mám taky. Na začátku ty první takty ještě tréma a pak se soustředím už jenom na ten tanec a spadne to pryč. Určitě to opadne, je to takový uvolnění, když už tam vstoupíme a začne hrát ta hudba, tak si to užijeme a opadne to. Soutěže v moderním tanci a jeho skupinových choreografiích mají řadu pravidel, které jejich tvůrci musí dodržet. V první řadě je to taneční styl daný technikou, krokovými variacemi a hudebním žánrem. Dále je to rozdělení do věkových a výkonnostních kategorií a v neposlední řadě délka celého vystoupení daná minimální a maximální stopáží od 2 do 4 minut. Prakticky se jedná o rámec pro taneční tvorbu. Jak hodnotíš dnešní soutěžní den? Dnešní soutěžní den hodnotím velmi kladně. Máme 2 první místa, 1 druhé místo a celkově jsme s to užili, region je krásnej a v Chrudimi je to tady jako nádherný, takže super. Máš nějaký vlastní rukopis nebo koncept, který využíváš ve svých choreografiích? Hodně využívám konceptů jako v celkově v choreografiích a za mě můj rukopis je hodně choreografický, jak pracuji s tvarama, s linkama. Baví mě používat různě slow motiony, frázování pohybu, baví mě pracovat s hudbou, rozkládat si hudbu a potom rád měním dynamicky styly, aby se mě jako by vždycky lidi překvapil. Ty máš velké zkušenosti, co se týče kategorie freestyle. Řekl bys nám o ní něco více? Jak bys ji charakterizoval, jak se dnes vyvíjí? Freestyle může zároveň být braný pro tanečníka jako freestylový tancování, že tancuje prostě volný styl, může si tancovat co chce, ale u nás na soutěžích freestyle je kategorie, po kterou spadá show a je to strašná škála stylů. Člověk se může vyřádit, mě baví, že můžu spojit street dance s artovejma prvkama. Chodí nám tam diska, takže se potkáme s kamarádama ze všech stylů a je to strašně super s tím, že můžeme si vzít jakýkoliv trend, cokoliv nás baví, vzít koncept, zapalit to, dát tomu kostým, kulisy, rekvizity a předávat hodně nějakou silnou myšlenku. Je to super v tomhletom. Tanec nemá hranice a plní sny. Díky tanci můžete být kýmkoliv. Nezáleží na věku, povolání, místě bydliště nebo vyznání. Chtěli jste závodit ve formuli? Jděte do toho. Pro inspiraci jsme si došli za tanečníky ze seniorské věkové kategorie. Já vám můžu teda říct, že můžu to prozradit i divákům, že vy jste ze senior věkové kategorie. Neuráží vás trochu to pojmenování? Ne, vůbec, my jsme na to pyšní. Vzhledem k tomu, že 15 let děláme tohleto senior, tak to asi nemá cenu. A jsou mezi náma babičci a dědečkové, takže jako pohodě, ne? Prozraďte mi, jaký to je zvládat, chodit na tréninky, jezdit na soutěže, chodit do práce, starat se o domácnost. Trénink je na prvním místě, pak až domácnost. A co vás na tom nejvíc baví? Parta, pohyb a zábava. To je prostě odreagování od právě té naší práce, takže si myslím, že to je úplně super. 4 z 8 regionálních kol Czech Dance Tour 2025 znají své vítěze. Na 4 další základní soutěže se připravuje Praha, Jižní Čechy, Severní a Jižní Morava.
Výkony tanečníků budeme sledovat až do květnového mistrovství, které se uskuteční právě v Chrudimi. Tady se rozhodne i o nominaci na světové závody. Na viděnou! Sponzoři pořadu jsou